Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Moje meno je Vilko a so mnou je tu aj Práža. Ahoj. Ahoj. No a vítam medzi nami aj Kubu, fanúšika Bayernu. Ahoj. Ahoj, ahoj. A tiež Vojtu ako fanúšika Dortmundu. Ahoj. Zdravím. Dnes sa budeme venovať zápasu Dortmund-Bayern, ktorý skončil výsledkom 0-1, gól strelil Kimmich. V tabuľke Bundesligy to znamená, že sa Bayern odpútal od Borussie na 7 bodov a dokonca ligy nám ostáva 6 zápasov. Takže Kuba, si na víťaznej strane, ako hodnotíš zápas? No, tak hodnotím to jakoby celkově asi jakoby spokojenost jakoby s výsledkem, ale jakoby fotbal pro nějakého nestranného fanouška asi nic zajímavého, no, ale bylo to takový, si myslím, že Bayern hrál to, co potřeboval a od toho, když dal Bayern gola, tak jsem prostě byl přesvědčený, že minimálně neprohraje, no, a což se potvrdilo. Vojta, ako hodnotíš ty zápas, výkon a aké sú tvoje pocity po prehranom zápase? Jak říkal Kuba, byla to taktická bitva. Bayern byl prostě lepší, přišlo mně, že byl jistější na balónu, nedělal takové chyby v rozehrávce a dostával se celkově do nebezpečnějších šancí, což taky znamenalo ten Kimmichův gól, který sice byl takový trošku se štěstím, ale padl, s tím už nic nenaděláme a asi jenom přiznat si, že Bayern vyhrál naprosto zaslouženě. Práža, jako hodnotíš ten zápas ty? Tyjo, z nestranného pohledu nic extra úplně záživného, úplně jsem se přitom nebavil. Ale na druhou stranu našel jsem si tam hráče, který mě bavili. Hele, takhle, je to po dlouhý době fotbal, takže jsem byl rád, že se něco vůbec hrálo. Ale určitě od nějakého atraktivního zápasu to mělo hodně daleko. Kimmich fantastický gól, jako jakým miluju, když hráč udělá něco chytře, a to je přesně to, proč jsem Kimmicha několikrát chválil v těch předchozích podcastech. Ne kvůli tomu, že by dával extra góly, ale kvůli tomu, že dělá chytrý řešení. Takže za mě Kimmich vynikající, ale celkově ten zápas, určitě už jsem viděl lepší zápasy. No, já jsem je viděl oveľa viac lepších, no, popravde. Mňa to doslova akože nudilo. A ja keď si porovnám tie zápasy, sledoval som vlastne zápas Dortmundu prvý po reštarte a potom som vlastne sledoval druhý zápas Bayernu po reštarte, že tak na preskočku som si to zrobil. A to sa nedalo porovnať. To proste vidno, že aj tá nemecká Bundesliga proste, keď na seba narazia dve najlepšie týmy, takže už ten futbal z ich strany nie je tak dominantný, že proste Bayern alebo Dortmund, to nie je Schalke, to nie je Frankfurt, to nie sú tie zápasy, ktoré som ja videl, že tam proste dokázali búšiť, vytvárať si neustále šance a ako povedali chlapci, no, taktická bitka, no, sklamalo ma veľa hráčov, musím povedať, fakt veľa, asi viac ma sklamalo ako potešilo, ale čo sa týka titulu, Bayern proste 7 bodov, 6 zápasov dokonca, los celkom priaznivý, ako sme hovorili, že zvládli ten najťažší zápas, ktorý tam mali. Ešte ich čaká, myslím, Lipsko. Ale o titule nechcem povedať, že je úplne rozhodnuté, ale má to Bayern výborne rozohrané. Pořád o tom môže promluviť Lipsko, ktorý tady dneska nemáme, ale inak souhlasím, že Dortmundu po tomhle zápase už taky na titul tolik nevěřím. No. Že to asi dost možná si to tímhle zápasem prohráli, nebo jak to vidíš ty, Vojto? No, samozřejmě doufám v to, že Bayern ještě udělá ve třech zápasech nějakou chybičku a že přece jenom ten titul získáme, ale jak jsi říkal, ta pravděpodobnost je prostě hrozně malá. Čeká, jestli se nepletu, Leverkusen na Gladbach, což jsou tak jako jediný dva týmy, který by je mohli fakt hodně potrápit, přece jenom na podzim s oběma dvěma nebodovali úplně nejlíp, jestli se nepletu. A nás čeká ještě Lipsko a venku, což nebude rozhodně jednoduchý zápas, takže šance nevidím moc vysoko, ale pořád samozřejmě doufám, že se to nějak vyvrbí a vyhráme titul. Takže Bayern už nehrá s Lipskom? Oni hráli, myslím, teďka skoro hnedka ze začátku. Aha, tak potom se ospravedlňujem. 0-0, Bayern čeká Lipsko. 0-0, poslední zápas, myslím, v Allianz Aréně. Tak to potom Bayern už fakt brutálně rozohrané a zo 6 zápasů, aby ztratili v troch, je už potom za mě jakože dost unreal. Souhlasím, určitě. A čo týka nějakých individuálnych výkonov, tak koho by sme
ale respektive Kuba, koho by si ty pochválil, kdo tě možno zklamal? Myslíš jako ze strany Bayernu nebo celkově? Ze strany Bayernu, ano. Nevím, tak já si myslím, jak určitě Kimmich, protože ten byl jako úplně všude, ať hry dozadu, dopředu, prostě tolik míčů, co on vybojoval a vlastně jako třešničku na dortu dal ten gól. A docela mi překvapil Boateng, z toho jsem měl malinko strach, jako rychlostně na Haalanda, ale jako poradil si s tím úplně v suchým triku, když to řeknu takhle. A zklamání asi malinko křídla a hlavně Nabry, od toho jsem teda čekal víc, ten dost kazil a nešlo mu to. Právě, že a koho hodnotíš ty hráčů Bayernu? Hele, ono je to hrozně těžký hodnotit takhle po té pauze. Já souhlasím s těma hráčima, co už byli zmíněný. Boateng hrál skvělý zápas. Kimmich, klasika prostě. On je fakt vynikající. Mě tam hodně chyběl teda Thiago. Myslím si, že s Thiagem by Bayern měl mnohem větší převahu. Ale koho bych chtěl vyzdvihnout, tak přestože nehrál Thiago, tak Goretzka odehrál výborný zápas. Z těch, který ještě nebyli řečený. A nebo takhle, výborný. Samozřejmě, Thiaga nikdy nenahradí, ale dokázal tam dát něco, kde nejsem si úplně jistý, jestli takovýhle výkony dokázal předvádět v první polovině sezóny. A jinak, co se týče Bayernu, tak já jsem si... Já si vždycky si během zápasu dělám poznámky, ne? Ale teďka tady toho mám jako hrozně málo, prakticky jako skoro nic. Jakože ono se v tom zápase reálně skoro nic nedělo. Jo, jasně, byly tam nějaký šance, jak Leva dával tyčku, ale reálně se to hodilo hrozně málo, takže kdybych měl vybrat jednoho, koho pochválím, tak asi Boatenga. Za mě je Boateng man of the match, akože reálně. Mm-hmm. Ten byl fakt vynikající. Ako povedal Kuba, tiež som sa bál, či to zvládne rýchlostne oproti Haalandovi, ale on bol naprosto akože špičkový výkon. Souhlas. Akože klobúk dole, ja popravde Boatenga už dlhodobo trošku zatracujem, že už na to nemá. Souhlas. Ale dnešný výkon, fakt klobúk dole. A čo týka Bayernu, tak tá finálna fáza bola dneska katastrofálna podľa mňa. No to sú obou stále. Reálne akože, do koľkých šancí sa dostali? Vieš, OK, levá tyčka, gól, ktorý strelil Kimmich, to bola skôr jeho akože to aj nebola inteligencia a kvalita, ako nejaká vyslovená tutovka. První púli na Bry, jak to vykopával Pišček na brankovej čáře. Jo, úplne v nejakej 18. minúte. Jo, a to jo, bolo jo. Všetko, že tá finálna stránka hry Gnabry, Miller, Coman a taktiež podpora Pavarda klasicky podľa mňa nebola dostačujúca. Tak Pavard je klasik. Čiže asi fakt viac negatív ako pozitív a ten Boateng hlavne fakt. Klobúk dole. Mm-hmm. Vojta, poďme teraz na Dortmund. Ako hodnotíš ty výkony jednotlivých individuálit z tvojho týmu? Tak začnu s pochvalami. Určite bych chtěl pochvalit Dahuda, ktorý dneska byl určite... Když ne nejlepší, tak druhý nejlepší hráč ve žluto-černém drese. Ještě se mě líbil Rafa Guerreiro, který od koronavirové pauzy předvádí skvělý výkony. A docela hrozně zklamal Hakimi a Jadon Sancho. Hakimi dneska prostě nedostal se do jediného sprintu. Bylo vidět, že tam na to byli hráči Bayernu připravení, že prostě dvě rychlé přihrávky a Hakimi vyšel sám, ale Davies to tam měl pokrytý naprosto skvěle. A Sancho, nevím, no. Dneska prostě šlo vidět, že je po zranění trošku. A nevím, jestli trošku nervozita tam možná zapracovala, ale prostě nebyl to ten Sancho, na kterýho jsem zvyklý se dívat. Tak za mě dneska středání právě, že taktěž vůbec jakože neurobili, na polčas šel hore vlastně Emre a Sancho a ty neurobili prakticky žiadny rozdiel. Dorušil ten Delaney s Brantem a prakticky vôbec nic sa nezmenil, akože vôbec nic. Akože absolútne to vypadalo, možná ešte hůř. No práve. A na konci už mali taký akože kvázi tlak, ale to už bol také, že aj ten Bayern hral trochu tak viac zodpovednejšie smerom dozadu. Mňa, čo sa týka sklamania, sklamal Brant, ktorý prvé dva zápasy po reštarte hral vynikajúco, proste jednoznačne asi najlepší hráč
spolu s Guerreirom a Torgenom po reštarte Bundesligy. Fakt som ho žral Branta, ale dneska mu to proste nešlo. Dneska absolútne tam nedokázal. Mal tam jednu prihrávku v tej prvej minúte na Haalanda, čo sa vlastne vykopávalo z brankovej čiary. To bola jeho jediná kolmica asi v zápase. Na inú si nespomínam. Čiže Brand ma sklamal a ako už bolo povedané Sancho, no ten sa po tej nadváhe a po tých klobásach, čo žral cez tú karanténu, tak... Ja jenom doplním info k tomu Sančovi. Ono, my jak jsme řešili, proč on vlastně ze začátku teďka nehraje a tak, tak on Favre mluvil o tom, že měl nějaký zranění Sancho, který se vlastně nedostalo vůbec na veřejnost. A jo, on, to jsem zachytil. No, takže to primárně jako bylo kvůli tomu, že on vlastně trénoval jenom týden před začátkem pauzy, jinak celou během karantény vlastně nemohl trénovat kvůli zranění. Teďka se nepamatuju přesně, co to tam říkal. Ale vím, že tam měl jako nějaký zranění. Takže... Ale brucho mu trochu narástlo. Jo, to jo, ale jenom aby jsme to dali i do toho kontextu. Protože to jsme třeba v předchozích podcastech neříkali, že jsme to nevěděli, že jo? Mm-hmm. Jo, jako určitě, že prostě on aj v těch prvních dvou zápasů neodohrál velké množstvo minut, čiže on se do toho ještě bude muset dostat. Ale určitě. Tí hráči, kteří ty prvé zápasy hráli, vlastně tam byla celá jedenáctka, která hrála už prvé dva zápasy, tak nepredvedla nic daleka také výkony. To ne. Torgen, Brand, nikto. Jakože ty křídla byly úplně mimo, ale i Dahoud uprostřed hřiště, teda Dahoud, Dahoud hrál jakože dobře právě, ale vedle ní Delaney, ten byl jako úplně ztracený a hrozně dlouho mu trvá, než se otočí s míčem u Delaneyho. Celkově, víš, že ta práce s míčem je hrozně, hrozně pomalá, zatímco třeba Dahoud, ten mě extrémně pozitivně překvapil. Za mě dost možná po Boatengovi asi nejlepší hráč na hřišti a určitě ze strany Dortmundu jako nejlepší. Ten hrá fakt výborně a to skoro vůbec nehraje, že jo? Nebo nastupuje minimálně v Dortmundu. Tam se právě hovorí, že Dahoud by už mala možná odjít, no tak možno si ještě svojimi výkonami vydobije místěnku. Uvidíme. A jinak chtěl bych docela pochválit i Haalanda, protože on neměl absolutně žádnou podporu, ale jakože vůbec nic. A ne, že by něco extra úplně předvedl, že by se na něj tady museli pět ódy, ale... To určitě ne. Určitě ne, ale z toho mála, co tam dostal, tak si dokázal v některých situacích jako hezky individuálně poradit. Jenom tam často byl sám třeba proti třem hráčům, ale mně se líbila hlavně ta situace, jak tam vykoupal tuším Albu a šel by vlastně sám na branku, kdyby ho... Albu, sorry. A šel by vlastně sám na branku, kdyby ho nedoběhl Davies. Jo, viem, čo myslíš, v prvom polčase. Jo. Jo, ako určite. Ale ukázalo sa, že proste Haaland je síce individuálne nadštandardný útočník, ale proste tiež potrebuje nejakú podporu, lebo inak... No jasne. Inak proste nedokáže vyhrať ten zápas sám od seba. Tak to nedokáže ako nikto. A nie to ešte zápas s Bayernom. Určite. Jo a potom další věc ještě, co jsem chtěl dodat jako k Dortmundu primárně. Protože Bayern, víš co, Bayern vyhrával, to bylo v pohodě, oni nepotřebovali nic extra měnit, hráli hodně teda na údržbu, nikam extra se netlačili, ale pochopitelný, vedou 1-0 na hřišti Dortmundu, to je prostě naprosto ideální pro ně. Jim stačila remíza, no, doplním. Tak, ale primárně tak nějaký střídání jako ze strany Dortmundu přišlo hrozně pozdě. OK, beru, o poločas byly dvě střídání, což je hodně. Ale bylo to vlastně kus za kus. Víš, že nic se vlastně nezměnilo po tom, co Dortmund byl první poločas totálně jalovej. A v druhém poločase to bylo ještě horší. A Favre čekal vlastně až do 80. minuty, než přišla změna rozestavení. To tam přišel Götze za Piszczeka a vlastně odešli od těch třech stoperů. Ale na mě to bylo hrozně pozdě, jako extrémně. Protože v momentě, kdy oni reálně si zas prostě... Do té 80. minuty si nevytvořili fakt jako skoro nic, tak já jsem tam očekával dřív nějakou změnu, protože oni ten zápas nutně potřebovali vyhrát a za mě čekat do 80. minuty, když prohráváš 1-0, je hrozně pozdě. Jako jediný, víš, za 10 minut těžko ten zápas otočíš, samozřejmě může to stát, ale tam to za mě to spíš připadalo takový tak, jakože pojďme udělat aspoň ten bod. Mně tam chyběl větší risk, prostě v momentě, když už v té 60. když prohráváš a potřebuješ nutně vyhrát, potřebuješ dát dva góly a absolutně si nevytváří šance, tak by mi dával mnohem větší smysl už v té 60. minutě to tam rozhýbat nějakým způsobem.
stáhnout toho Piščeka a hodit tam toho Getseho nebo Reinu, když prostě nikdo jiný k dispozici ani nebyl. Já osobně bych šel, už keď striedal po prvom polčase, tak já osobně bych šel do trošku riskantnějšího akože riešenia a Delaney dole, áno, ale robil by som to iba tým štýlom, že vlastne Delaney dole a za Sanča. Brante stiahnuť do stredu poľa ku Dahoudovi. Ku Dahoudovi, áno, pardon. Je tam trojica stoperov za ním, čiže je to dosť defenzívne vyvážené a dať ofenzívnu trojku Sancho, Hazard, Haaland s tým, že Brandt proste jediný kreatívny záložník poriadne Dortmundu. A on tam vlastne menil iba kus za kus. Čiže ja som myslel, že osobne by som šiel asi radšej do tejto varianty, ale OK, nestalo sa. Jak jsi to viděl ty, Vojto? Co se týče jako těch střídání, nepřišlo ti, že to bylo až moc pozdě, nebo? No tak co se týče toho střídání Getseho, tak to bylo hodně pozdě, jak jste říkali, ta 60. a 65. minuta, prostě tam by se s tím ještě dalo něco dělat. Třeba Getse sám osobně hodně překvapil, dneska hrál docela dobře, byl asi jeden z těch lepších na hřišti možná. A s tím Brantem nastřed, ono by to bylo fakt jako hodně riskantní, no, buď by to bylo tak, že bychom Bayernu hodně otevřeli obranu, anebo že to bychom museli doufat v to, že by prostě Bayern byl opatrnější a hrál by spíš prostě vzadu a snažil by se to ukopat na 1-0. Protože ani Dahoud, ani Brant nejsou úplně defenzivně dobří a co se týče Piščeka za Kanžim, ti dneska udělali docela dost chyb, co se týče v rozehrávce a tam to bylo dost poznat. Samozřejmě Brandt asi ve středu pole je daleko jako lepší než na křídle, to říkám už od té doby, co přišel do Dortmundu. Ale nestalo se, prostě kus za kus. Já na Favreho střídání prostě nadávám už od té doby, co je v Dortmundu. Tam si myslím, že bude důvod jeho vyhazovu, pokud se to teda stane, protože on prostě neumí střídat. Buď střídá pozdě, nebo střídá špatně. Málo kdy se stane, že vystřídá dobře. A hlavně, jakože, OK, urobil změny, že kus za kus, ale keď viděl, že to v 60. minutě nefunguje, tak reagujem skôr, lebo prostě ten Sancho byl úplně ztratený. On hral ještě horší jako Brand možno. No, to bylo asi jednou, oni hrají oba dva tragicky, takže. Tak jako, to ma tiež tak jakože překvapilo, že OK, ide si stále to svoje a stále to nevychádza, no. Kubo, je něco k Bayernu, co by si chcel ještě nějako vyzdvihnout, pochválit někoho? Tak úplně na koukání, jak jsem říkal, na koukání to úplně nebylo jako něco okula hodícího, no. Ale účel světí prostředky, no, prostě hráli, co potřebovali, od Dortmundu jsem tady upřímně čekal víc, větší nebezpečí. Takže takový, jak jste říkali, no, to slovo údržba se tady asi hodí, no, dopředu jsem taky čekal víc, ale nebylo prakticky proč, no, jako by když dáš ve 30. nebo ve 40. minutě góla, nikam sehnat nemusíš, soupeř je, když to řeknu, jakoby, mi to přišlo chvilkama až jakoby bezradnej, takže jako, spíš jakoby týmový pojetí se mi líbilo, a hlavně jak jste říkali střed pole, určitě Kimmich, Demo Goretzka, prostě těch soubojů, co oba těch balonů, co získali, tak určitě super, no, ale ty křídla, prostě, kdyby dneska to lepší forma, líp to řešili, tak si myslím, že bylo možná rozhodnuto dřív, než takovýhle takoby nervy, no. Práže, čo hovoríš ty na výkon Komana s Gnabrym? Co k ním chceš říct, nic neudělali. Jakože víš, že tam jako vůbec ale nic. Koman tam měl jednu hezkou přihrávku na Gnabryho, vlastně do dost velký šance, jak to vykopával Pišček. Potom jednou tam utekl Hummelsovi, myslím, že to bylo nějak v úvodu, kdy Mats vlastně dostal žlutou kartu. Ale jinak reálně jako vůbec nic. V momentě, kdy obrana byla zatažena, tak nic. Úplně nula. V tom, já si nepamatuju v celém zápase celkově, že by jakýkoliv hráč, kromě Haalanda, udělal úspěšný souboj jeden na jednoho, že by obešel proti hráče. Já si nevybavuji jediný souboj. První půli tam, jak tam Davies šel do vápna, jak ho tam pak Hummels zahodil, no, ale jako jinak to fakt jako zmar totálně. A to se podle mě ani jako by moc nezdvojovali ty obránci, nebo takhle, že by to měli jako těžký, ale
fakt to nikdo nevyzkoušel, to mi taky hrozně zklamalo. Křídelní hra obou týmů, no, prostě špatný. Za mě ještě ten Davis fakt, jakože on se tam, on to tam ťahal po té straně. Ta hra je skvělá. Ale například jakože Coman, aby odtiahol nějakým svojím pohybom, pardon, Pavard, aby odtiahol svojím pohybom Comanovi hráča, alebo to absolutně nehrozí. Mm-mm. Pavard se dostane vysoko na ihrisko, ale maximálně nějakou postupnou, postupným útokom alebo něco, ale viděli jste dneska Pavarda šprintovat směrem dopredu? O, to asi nikdo neví. Hele, takhle prostě víc, já když vidím toho Pavarda na tom beku, tak já, mě tam okamžitě vyskočí Phil Jones a Chris Smalling, takže víš, to je prostě takové to lepení, protože tam nemáš krajního beka a nevím, jestli Odriozola nebyl fit, ale je to... Myslím, že na lavičke bol. No, hele, ono to může být tím stylem, že prostě chce to hrát defenzivnějc. Prostě já chápu Pavarda na beku v momentě, kdy se bojíš, že na křídle bude Sancho a udělá ti tam bordel. Jo, to, že Sancho nehrál, a to, že, nebo nehrál v základu a potom nebyl ve formě, tak OK. Ale je to čistě defenzivní věc, že nějakým způsobem doufáš ve standardky. Já opět nejsem fanoušek těhle stoperů na kraj obrany. No. Za mě je tam asi skôr ten strach z toho Davisa na tom ľavom bekovi. Není čeho se bát, to je jakože úplně, on, to je strach, ale to je, víš, že to je čistě udělané s nějakým jakože, protože je mladý. A on reálně výkonnostně je úplně vynikající a patří k nejlepším levým bekům na světě v letošní sezóně, co se týče výkonu. Mm-hmm. Takže směrem dozadu dneska. No, on je fantastický směrem dozadu. Já jsem viděl zápasy proti Tottenhamu, on absolutně nemá vůbec žádný problém dozadu. On jak je rychlej, tak on sice se tam někdo dostane, ale on je tak extrémně rychlej, že ty hráče vždycky doběhne. A naopak on je dozadu podle mě lepší jak kdokoliv. Já si nepamatuju moc lepších krajních beků, kteří jsou lepší dozadu. Protože on, jak má obrovskou rychlost, tak on dožene úplně všechny. To je jako, já jsem nikoho, žádného hráče jsem snad nikdy neviděl, že by dohnal protihráče v protiútoku tolikrát jako Davise. A to na Bayerna jí zdaleka nekoukám každý zápas. Mhm. Ja si pamätám Davisa, ako začínal prvý zápas na ľavom bekovi na Audicape a tam bol hlavne pozične mimo. Ale ako vravíš, on tie pozičné nedostatky, ktoré ešte proste z toho, z tej pozície nemá, tak tou rýchlosťou vie určite dohnať. Súhlasím, no, určite. Kuba, ako pozeráte na Pavarda na pravom bekovi vy? Si osobne jeho fanúšikom na tejto pozícii? Pretože my dvaja s Prážom proste klasicky to hejtujeme, my to nemáme radi. Tak jako já bych se tam dokázal určitě představit jakoby někoho jako jinýho, určitě jakoby fyzicky třeba menšího, prostě rychlejšího, ale momentálně prostě on je to nejlepší, co jakoby tam může být, že jo, ten Odriozola údajně takticky, prostě fyzicky, prostě nepřipravený a dát tam Kimicha, to mně přijde jako totální zabití, no. Ale zase, hele, Pavard na pravým beku se stal mistrem světa, že jo, dal nejhezčí gol mistrovství světa z pravýho beka. To je těžký, no. Mně třeba zase se víc líbí na beku než na stoperu, no. Nevím, těžko říct. Tak momentálně se asi zhodneme, že prostě ten Bayern tam pravého beka nemá. A já jsem těž Pavarda viděl v prvních zápasoch Bayernu na stoperovi a tam těž nebyl nejistější. A já ho viděl i za Stuttgart na stoperu a hrozný minely prostě. Vím, že je to něco jiného, ale chyboval hodně na stoperu. Za mě to vyzerá tak, že to bude skôr tretí, možno štvrtý stoper a možno druhý back, ale ako s Pavardom ako prvá možnosť na pravom backovi to nevidím fakt nejako dobré. To určite ne, to je náhradník dlhodobie, určite. Ale momentálne, keď ako vravíš, Kuba, ty to sleduješ asi pozornejšie ako my, ak vravíš, že ten Odriozola je fakt fyzicky mimo. Četl jsem o tom články, ať to bolo na buildu, nebo ať to bolo na kickru. Tak jsem čet, že prostě přišel fyzicky nepřipravený, takticky prostě v tréninku, prostě špatný. A viděl jsem ho jeden zápas, hrál, já už nevím přesně proti komu, byl to někdo slabší. A jako výkonnost, nelíbilo se mi to technicky, odskakoval mu balon, první kontakt špatný. Nevím, zklamání, velký zklamání na to, že to je frér, který jako by přišel z Realu Madrid. Jo, jakože dává smysl ten Pavard, jiná možnost tam není, no. Asi ne, bohužel, ale to bude pravděpodobně cíl Bayernu jakože v létě asi, nebo jeden z těch cílů. Mal by být. Měl by minimálně určitě být. Hele, já si myslím, že už jsme to asi probali dost, nebo chceš jít ještě do nějakého, protože ten zápas byl fakt jako nudný, tam nevím, jestli úplně
něco extra ještě rozeberem. Čím máš ještě něco, Vilko, co bys chtěl? Já jsem právě těž to povedal, že veľa se v tom zápase nestalo. Vlastně všetky asi klíčové šance jsme prešli. Vojta, máš ještě ty něco z toho Dortmundu, co bys si chtěl možno vypichnout? No od nás ani tak moc ne, možná ještě k tomu Pavardovi by se docela líbil ve tříčlenné obraně na tom pravém stoperovi. Tam si myslím, že by byl asi, jakože byla by to pro něj asi nejlepší pozice. No. Dává smysl. Souhlas. S tím absolutně souhlasím. Ale jakože fakt úplně s tím souhlasím. Pro ně přijde podobný trošku k Piščekovi prostě. Technika nahrává dobře, centruje docela taky dobře. Ale defenzivně není úplně dobrý a rychlostně taky ne. Ale jakože ocentrovat vě, to souhlasím, že jako tu technickou stránku z loptu nemáš takou úplně zlou. A on je taky a z té pozice pravého stopera tam se dá něco vymyslet, no. On taky podle mě hlavně těží z toho, že je dobrý při obraných a při útočních standardkách. On má výbornou hru hlavou. To si myslím, že mu hodně pomáhá, že to je hodně velká výhoda jeho. Ale dlouhodobo v Bayernu, no, nevidím to s ním dobře zatím, já osobně. Ne, určitě, tak když tam před ním hráli Lám, Kimmich, Sanyol, nebo kdokoliv, tak to je nebe a dudy, jo. To se moc nedá srovnat. Absolutně. To ne. Jakože on kdyby přišel třeba k nám na toho pravýho stopera místo Piščeka, tak jakože dovedl bych si to představit, ale zase dovedu si představit i lepší hráče, kteří by tam nastoupili. Jo. Hlavně on by byl za mě jakože hrozně drahý zbytečně, že za tu cenu seženeš mnohem lepší hráče. Třeba takový Ginter. Ten je úplně jinde. OK, za mě asi všetko, no fakt ten zápas nebyl nějako, prostě nedvíhal ma zo sedačiek. Prážak, uzavřeš to? Uzavřu to. Hele, zkoušeli jsme to i live, teďka vlastně to nahráváme mimo live, protože jsme s tím měli nějaký problémy, ale pravděpodobně jsme to vyřešili, takže do dalšího pozápasového streamu snad půjdeme live. Teďka žádný, není žádný velký zápas v blízké době, Velko, viď? Dortmund Lipsko. No. Ak teda sa nemýlim. To je předposlední kolo až. A teoreticky, ak máme Jižího, tak Dortmund Gladbach. OK. To už se hrálo, ne? Jo, to už se hrálo. To sa hrálo. Tak asi Dortmund Lipsko, no. OK. No každopádně, až i když se rozehrajou třeba nějaký další ligy a budou... budou nějaký zápasy velký se hrát, tak s tou budeme dělat ty streamy teda, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte. Ještě doplním, že teoreticky, ak by například Bayern potvrdil titul, tak můžeme robit po tom titulovém zápase teoretický stream. Jo, ale to už by nebyl pozápasový, ale spíš takový zhrnutí celý sezóny. Jo, ale teoreticky můžeme jít s formou streamu, že skončí zápas a víme to nějak zhodnotit po zápase, že už mají ten titul, respektive ještě ho nemají. Může být. OK. Tak jo, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau.